Okej, co dělá Taraše? Vrátí smutná nálada, už to co zkracuje. Já úplně nesnáším TikTok. Protože zrychlený ten song do píči. Je hrozný. A pak koukaj na Instagram Reels. Tak ona, to je hrozný. Kluci nemůžou nosit crop topy. That's my opinion! Vítám vás u nového videa, no a dneska tady máme další díl z mojí série nepopulárních názorů. Tady vidíte moje ostatní videa tady z té série, takže se podívejte, pokud vás dnešní bude bavit, no a my můžeme jít rovnou na to. Mám tedy jak vaše nepopulární názory, tak moje nepopulární názory a budu to prostě nějak tak střídat. Zdá jsem se vás na ně na mém Instagramu. Jinak v dnešní videu to je z nějakého důvodu tak, že čím dál s tebe video, tím jsou ty názory zajímavější a tím jsem já vtipnější, takže to dokoukejte až do konce. Mám ráda Veknu ze Stranger Things, toho tady bylo. Hi besties and good morning. Kubiku, si díky moc za jeden rok s Primem. Díky. Čau. Kam co to je za otázku? Máš rád, Veknu ze Stranger Things, to co je? To strašně moc, že jako Vekna je super. Miluju 001, miluju Henryho. A jako já ho nemám rád, protože prostě je zlej. Nelíbí se mi, že chce zničit svět. Ale okej, někdy ho prostě rád má. České školství je kravina. Já bych to nepodal jako kravina, ale určitě si nemyslím, že funguje tak, jak fungovat má a je strašně zastaralý. O tom ale právě mluvím v jiných tady těch unpopular opinions. Tohle to bude ultra nepopulární názor. Eddie ze Stranger Things je overrated a dali ho tam jenom, aby ho zabili. To už věce bylo s Bobem, nebo s Billym, nebo s takovou tou kamarádkou Nancy, teďka nevím, jak se jmenuje, Bar. Takže to určitě udělali s Adim zase, to jsme viděli. Ta nejvíc nepopulární část, že je overrated. Ano, podle mě je overrated. Teďka mě fakt všichni zabijou, ale mě fakt přijde, že ho všichni úplně milujou, úplně. Ne, Eddie umřel. A že u toho brečel, když umíral. Mě to třeba tak nějak moc nevadilo. Samozřejmě jsem jakoby nechtěl, aby umřel, ale nebylo to jako, že ne, můj oblíbený charakter umřel. Ne, to fakt ne. A to stejný jsem měl s Alexejem. Mě prostě nevadilo, ale jako vůbec, že umřel. Ale jako vůbec, prostě OK, tak se to stalo. By the way, mám tady kafe, protože vždycky tady z toho vydám kafe, taky vždycky sedím na tady v tom stejném místě. A je to tohle to kafe ze Starbucksu a je strašně hnusný, ale jako fakt úplně odporně hnusný. Chudá tak takový tady to kafe. Je tady mám tak 45 stupňů v pokoji. Tak to je banger vetra. Andrew Tate by neměl být vzorem pro dospělé chlapce. To se taky myslím. Myslím si, že Andrew Tate má tak jako 2% dobrých názorů a 98% tak jako blbostí. Squid Game není dobrý seriál. Jakože určitě to bylo strašně přehrávané. Tak to se vypínám, že ti to díl. Dua Lipa je underrated. Dua Lipa je jakoby podceňovaná, že nemá tolik slávy, jako si zaslouží. A já bych tady s tím souhlasil. Až na to, že ona to není pravda. Ona má tak strašně moc zhlédnutí a poslechů na všech písničkách, že to je úplně neskutečný a jakoby je jedna z nejposlouchanějších zpívaček, ale zároveň se o ní moc nemluví. YouTube je mnohem lepší než TikTok. Za mě jsou tak jako na stejno, protože na TikToku je to někdy mnohem větší zábava a vidíte tam mnohem víc věcí v jeden krátký časový úsek, každopádně nevím, YouTube je takovej... Kamo, největší retardi, kamo do sáho chodím do třídy s týpkem, který říká, že TikTok je totální sračka, totálně to hejtí. A pak se celý den ve škole dívá na Instagram Reels a YouTube Shorts. Tak nevím, jestli jako třeba má demenci nebo něco. Tam třeba naučíte věci víc dopodrobná, a nebo se tam právě... To jsou dosát videa, jsou jenom přetažený kamo z TikToku na YouTube a na Instagram. Můžete v pouzovkách poznat s nějakým člověkem, protože prostě tam jsou videa 10 až 20 minutový a fakt toho člověka, co ty videa natáčí, poznáte, než na TikToku, kde někdo natočí nějaký prostě trend nebo taneček a vlastně o tom člověku vůbec nic nevíte. Tady je, že škola by neměla začínat od 9. To totiž říká nějaká jako kauza, že se Jo, to jsem teďka někde slyšel, že prej se řeší, že by škola měla začínat do 9. To už se jako řešilo, nebo se to teprve bude řešit. Ještě škola v Česku bude až od 9 a tady někdo píše, přijde mi to jako totální blbost, protože dětem berou čas po škole. A já se to taky myslím. Podle mě prostě být od 9 neměla být. Od 8 je to dobrý, jakoby od 7 je brzo, protože prostě nechcete stávat prostě v 4:30 ráno, aby se dojeli do školy. Ale od 9 to potom přijdete domů prostě v 7 večer a to už vám úplně totálně ten den zabere. Jakože asi by mi to tak úplně ultra nevadilo, prostě jako od 9 by to bylo na píču. Jako kdyby to bylo od 9. A jako přijížděl by třeba každý den přes domů, tak to asi regulárně lívnu tu školu. Čau, Jerry. Ok, tak je o 9. Ale já nevím, já radši prostě budu mít o hodinu víc odpoledne než ráno. Krištof je overrated a já si říkám, jaký Krištof? Prostě Krištof jaký? Jaký má příjmení? A pak došlo, že to je nějaký český zpěvák určitě. Já vůbec ty český zpěváky neznám, ale vůbec. Kdo je Tomáš Klus? Prostě já jenom vím, jak vypadá a že má dítě, myslím. Ale jak může znát Krištof? Já vůbec český interprety ani skupiny ani nic neznám, takže nevím, jestli je Krištof overrated. Stranger Things série 4 byla špatná. To byla nejlepší série. Nejlepší děj, nejlepší filmařská zkušenost. Prostě to, jak to bylo natočený, je úplně úžasný. A kdybych měl seřadit ty série, tak na prvním místě je 4, na druhém místě je 3.
Jako dvojka to asi souhlasím, no dvojka byla dosáhle nejnudnější sračka, kámo, nechápu, proč tam jela za to nějakou její kundou, kámo. Jako dvojka byla asi nejnudnější určitě. Ale která byla nejlepší, kámo? Jako asi... Asi bych to seřadil tak, jako ono, reálně. Na třetím místě je první. A na čtvrtém místě je druhá. A teď to mně přijde, že je strašně jako důležitý, jak vy to rozumete. Protože prostě nechápu třeba lidi, kterých oblíbená... Já keď od 7 jdem do školy, tak stávám 6.30. Okej, okay, a jak to teďka s čímkoliv, o čem jsme se bavili, souvisí? Série je druhá. Jakoby, vím, že v druhý se toho stalo strašně moc jako zajímavého, ale já prostě s tou druhou mám spojenou jenom jednu jedinou věc a to je ta epizoda Ztracená sestra s tou Kali a i přesto, že já tu Kali mám rád. Jako tadyhle z toho, z téhle zprávy vycítuju takzvaný Slovak vibes. A tak tady tu Eleven éru úplně nesnáším. Úplně prostě se mi to tam nehodí a vadí mi to. No a ještě další unpopular opinion, který tady mám jako už zase já, je ten, že Billy ze Stranger Things je prostě jakoby hrozný člověk a pak ho nemám rád a nechápu lidi, co prostě dělají na něj edity a píšou já ho tak miluju, on je nejlepší, ať se Billy vrátí, ať se vrátí. Ne, já nechci, aby se Billy vrácel. Vrácel, protože řekl vrácel. On byl tak Billy prostě Sigma, prostě, totálně agresivní, jakože fakt, prostě proč Billy. Andrew Tate ve Stranger Things. Ano, na konci se jakoby zachránil a to bylo jo jediný dobrý, co udělal. Proč všichni vidějí jenom to, jak se zachránil a nevidějí, jaký on opravdu je. Pak tady mám to, že Spojený království Anglic... Jak se to jmenuje? UK. United Kingdom. Prostě Anglie je strašně overrated a třeba bydlení v Londýně. Co? Já znám strašně moc lidí, co prostě cestěvat do Londýna, úplně bych chtěl být v Londýně. Ano. Jako pravda, jako doslova, kdo by chtěl být kámo v Hunger Games v městě. No, Londýn je hezký. Ale co třeba to, že tam prší víc než polovinu roku? To je už jenom... Nechodím ven, to mi opíče. První věc, kterou i kdyby to takhle bylo v LA nebo v New Yorku, tak i kdyby tam polovinu roku pršelo, já tam prostě už nebudu kvůli tomu bydlet. Jenom kvůli tomu. Já úplně nerávidím, když prší, je to úplně pro mě jakoby depresivní nálada a nemám to rád. Když prší občas, tak jakože je to takový ten mood, že jako jo, teďka prší, tak si jdu koukat na Netflix a zalezu do postele. To je dobrý, ale takový to, když jakoby prší fakt skoro celý rok. To já bych prostě tam nepřežil. Prostě podle mě je Anglie přeceňovaná. Ale pokud se to nemyslíte, tak mě klidně. No, já se pamatuju, jak každý říkal, že v Anglii napíčuje tam hnusně, což jakoby je true. Když jsem tam byl poprvý, tak tam bylo fakt hnusně pořád. A pak když jsem tam jel znovu se školou, všichni říkali, že se jak tam je napíčuje, jak tam prší. Tak jsem tam měl bez jediných kraťasů a jedinýho dlouhého trička, krátkého trička a myslím, že tam zrovna ten týden bylo každý den 30 stupňů, co jsme tam byli. Takže to bylo nice. Mě v komentářích opravte a třeba změňu názor, to samozřejmě neplatí úplně na cokoliv. Můžeme tam prostě o tom diskutovat a říkat si tam svoje názory. Horký kafe je lepší než ledový kafe. Jakoby jediný čas, kdy je horký kafe lepší než ledový, je od 20. do 25. prosince, kdy je vánoční nálada a prostě nechcete pít ice coffee a chcete jít prostě po Praze s tím latéčkem nebo prostě s nějakým horkým kafem a jakože bejt v té vánoční náladě. Ale už 26. prosince zase mě vyhrává Ice Coffee. Riverdale je hrozný seriál. NPC. Já nevím, já jsem to neviděl a asi to ani nechci, protože je to takový ten seriál, co oni furt jako natahují a dělají tam prostě už totální blbosti. Asi jo. Nepopulární názory jsou populární. Ano, jako já s tím docela souhlasím, protože tak minimálně polovina, co tady toho říkám, jsou populární, ale jenom v takový té určitý věkový skupině, která mě sleduje a máme prostě podobné názory a jakoby koníčky a zájmy. Myslím si, že celkově jsou nepopulární, jak když vezmete prostě třeba 10 milionů lidí, co žije v Česku, to jsou pořád nepopulární, ale jakoby mezi náma jsou tak jako půl populární, půl nepopulární. Učit se v noci je lepší než učit se přes den. S tím souhlasím, já se vždycky mnohem líp učím v noci. Člověk nemusí být hned blbej, když má horší známky ve škole. S tím totálně souhlasím, ale jako fakt totálně, na 100%. Známky jsou prostě jenom... Nevím, kam, jestli se reálně někdo myslí, že známky do sebe povídají o tom, jak se chytrý, tak je tam nejvíc brainy člověk na planetě. Mám jako jeden specifický typ, nebo jako český známkování, jenom jeden specifický typ jakoby inteligence, že jsou prostě fakt lidi, kteří mají sem jedničky, ale ve skutečnosti jsou docela vlastně hloupí, nebo ne jako hloupí, ale chápete, jak to myslím. A pak jsou lidi, co prostě mají třeba trojky, dvojky, neříkám, že samý pětky, ale prostě jako horší známky a jsou mega chytrý. A já taky jsem třeba jako neměl nikdy úplně super známky, když teda jsem byl na Gimplu, na základce jsem měl samý jedničky, ale na Gimplu jsem taky měl prostě jako dvojky, trojky, čtyřky, pětky, jako jedničky.
vím. Ale na vysečení jsem měl většinou třeba 5 jedniček, 6 dvojek, 3 trojky a občas i jednu čtyřku. Vždycky jsem měl z češtiny čtyřku, že jsem měl hrozně jakoby náročnou češtinářku. Pak když se nám změnila, tak jsem měl dvojky a jedničky. A už jenom to, že se nám prostě změní známky tím, že se změní učitel nebo škola, znamená, že úplně nevypovídají o té inteligenci. Buď třeba ten člověk nechce tolik učit a věnuje čas něčemu jinému, anebo prostě mu nejde ten typ knižního prostě rozumu, nebo chápete, jak to myslím. Biologie se učí až moc. Já s tím mega souhlasím, protože mně přijde, že nevím, jak to je na třeba nějakých jiných školách, ale na Gimplu se ta biologie učí tak strašně moc dopodrobna, ale jako tak moc. No ale tak protože to je Gimpl, tam se dostává všechno učí dopodrobna, ne? Tam prostě, vole, se učí všechny sračky, vole, dohromady, ne? Podle mě. Podle mě to tak je se všema předmětama na Gimplu. To je totální sračka. Jako já chápu, že to je Gimpl. Takže asi se to tam má dělat, ale prostě, já nevím, já si myslím, že na těch Gimplech by mělo být něco jako, že si třeba řeknete dva předměty, který nechcete mít. Nevím, jak by to fungovalo v praxi, ale prostě i když jste na Gimplu a máte takový to, že jako ještě 4 roky na rozhodování o vejšce nebo o střední nebo o zaměření navíc, tak prostě stejně by se na tom Gimplu na mě měli mít něco jako něco, co fakt víte, že nebudete 100% dělat. Takže já bych se třeba chemii a biologii prostě vyhodil. Matika by třeba nešla vyhodit, ta je důležitá, ale prostě fakt biologie, chemii, nazdar. Čemu mi je to je docela smart. O nějakých vzácných minerálech anebo prostě o nějakých typech trav. Mě to fakt nezajímá a nikdy to nebudu potřebovat. To je moje vymoženost pro Gimply, i když to se nikdy nestane. Prostě kdyby se jako až moc učilo třeba jak pracovat s financema nebo jak prostě jako přežít v moderním světě, jak prostě být úspěšný nebo něco. Kendall Jenner mi přijde nejvíc normální lidská Kardashians. Asi je nejvíc taková jakoby jako normální. Já si myslím, že všechny mají takovou tu normální stránku v sobě, ale stejně žijou prostě úplně mimo život. A ta Kendall je jediná jakoby, jak ona i míní třeba točí tu reality show, neřeší moc svoji značku, když teda má tu tekilu a má něco na čištění zubů, tak stejně je to takový jako víc volný a ona podle mě jako je nejvíc normální člověk, ale samozřejmě taky tam bude nějaký element toho, že ona jako trochu skrývá ty šílený, drahý věci, co jako dělá. A má, že třeba jako neviděli jsme, jak drahý je její dům, nebo kolik má aut, nebo něco takového. Nebo jako, že viděli jsme to, ale nebylo to, že jako ona nám to ukázala, prostě jsme ji v tom viděli na ulici, paparazzi hodili. Že to je takový jiný, ostatní Kardashians mají tendenci se jako vychloubat a ukazovat, na čemž není nic špatného. Jako... Tohle nejvíc jak jde Barbadosová na té auta. Když si prostě koupíš hezký auto, tak ho chceš ukázat, nebo máš dům. Já, kdybych měl takový dům, tak já dělám dům tour, udělá bych prostě, čau všichni, takhle vypadá můj dům. Ale Kendall není taková a proto jí lidi vidějí určitě víc jako víc lidskou a myslím si, že jako je, ale prostě stejně je úplně na totálně jiném levelu než 99% lidí, takže tak. Potrat není vražda, s tím souhlasím a myslím si, že to, jak teďka je to v Americe zakázaný, je fakt hrozný. Teďka tam byla nějaká 10letá holčička, která nemůže jít na ten potrat, protože prostě v jejím státě to je zakázaný a nemají peníze na to přijet třeba do Kalifornie nebo nějakých jiných států, no, Amerika je dosávky. Takže ono se ví, že ona až porodí, tak prostě jakože, protože prostě to určitě nemá šanci přežít a prostě ona to ví, takže ona prostě opravdu jakoby má odpočet toho, kdy ta 10letá holčička, kterou nějaký strejda, jakoby chápete, tak ona, to je hrozný. Sexualitu si sám nevybereš, to je jasný. Lesní zvěř se nezabíjí. Jo, počkej, co? To nechápu. 10letá holčička, kterou nějaký strejda, jakoby chápete, tak ona, to je hrozný. Sexualitu si sám nevybereš, to je jasný. Lesní zvěř se nezabíjí. Jo, jako já nechápu prostě, proč třeba lidi, jako k čemu jsou, jakoby proč jsou práce, nebo prostě lidi, kteří co přes den dělají, je to, že chodí do lesa a zabíjí, jakože zvířata. Jakože, že se to vystaví na zeď. Have you ever had a dream that you had, you could do so, you want him to do you so much, you could do anything. Já nevím, jako teďka nad tím přemýšlím, třeba to má nějaký význam, ale já jako nechápu vlastně, k čemu to je, takový ty hunters, jak jsou v Americe, nebo hunters. Jsou všude, ale teďka jsem vzpomněl zrovna, jak to je v Americe, takový ty lidi, co prostě chodí střílet do lesa, jako co to je. Třeba to nějaký vysvětlení ale má, takže mě když jak opravte v komentářích. Rodiče nejsou banka. Jo, jako by nejsou banka. Asi to má jako každá rodina nastavený prostě jinak, takže vůbec nic potravní řetězec prostě. Nějaká rodina prostě má hodně peněz a tak si ty děti berou peníze. A jako, asi na tom není nic jako špatného, ale taky není třeba úplně... Čau, panky. Kamo, kdyby bylo něco, co ještě nad náma zabíjel by lidi, vole, tak taky se neptáme, proč nás zabíjí, kurva. Prostě tak to funguje. Sorry. Jo, hello, top G, mraz.
pro věci, jakoby si zkusit ty peníze vydělat sám. Hodně dospělých lidí a našich třeba rodičů se neumí bavit bez alkoholu. Jo, to je pravda, oni vždycky, když mají nějaké svoje sešlosti, tak prostě musí pít. To se neumíte bez toho bavit, nebo co? Teď si vybila kamera, mě je takový vedro tady. No, nesnáším vedra. Napište mi, jestli máte radši prostě, když je ultra zima nebo ultra vedro. Protože prostě v zimě se nepotíte a zároveň si můžete oblíct, ale prostě v létě jako nemůžete prostě chodit nahý a jako stejně se proto. No, proč si nekoupit normální větrák do píči? Zimu, protože je delší slunce, jakože o hodně díl, jakože rozdíl, zapadáme v 3:30 a zapadáme v 9:30 nebo v 10:00. To úplně miluju teďka, jak dlouho je světlo, ale už se to zkracuje, což je takový jako, kdy se vrátí smutná nálada, už to co zkracuje. Fanoušci Stranger Things mi přijdou toxic, vůbec mi nepřijdu fanoušci Stranger Things toxic třeba, možná jsem na správný straně TikToku, nebo předpokládám, že to je hlavně na TikToku, ale mně přijdou fanoušci Stranger Things jako super a hlavně je zajímavý, jak ty fanoušci Stranger Things jsou třeba od 9 do 25 let, to je prostě hustý. Stein, nevím jak se vyslovuje, 27 je lepší než Kalin. Já si ty lidi tak moc pletu a já vůbec tak to nesouhlasím. Vůbec nevím, kdo to je. To nesouhlasím, protože Kalin je nejlepší rapper na celém světě, takže Kalin je lepší. A žiju si spokojený život bez znalostí o českém rapu. Ne, já se dělám srandu, nebo co se nikdo to poslouchá. A taky jsou fakt super písničky. Vždycky takový ty jakoby nejznámější poslouchám. I když playlisty nemám, ale když jsou na TikToku, tak je slyším rád. Ale jako já se v tom českém rapu tak moc nevyznám, že to je prostě vtipný. Vůbec nevím ani jak vypadají. Lepší je si kupat oblečení od small businessu, když je to trochu dražší, než od velkých značek, kde to je levnější. Jakoby ano, podporujete prostě malý business a zároveň většinou jakože ty velký značky, jako je H&M, New Yorker a prostě tady to, hlavně teda Shein, jsou strašně fast fashion. H&M-ko vyrobí jedno tričko v jedné barvě a jedné velikosti 100 000krát a je to prostě totálně něco jiného, než když třeba já si na zakázku nechám vyrobit 100 mikin, vlastně jako z látky, kterou si já sám vyberu a takhle. Je to úplně něco jiného. Mentální zdraví je strašně podceňovaný a hlavně v Česku. Úplně totálně, já to vidím tak, že mentální a psychický zdraví je úplně stejně, ale fakt úplně stejně důležitý jako klasický, jakože fyzický zdraví. Ale jako úplně fakt stejně. A prostě se to tak ani jako nebere, nebo já mně přijde, že někdo řekne, já mám deprese a lidi řeknou jako no jo, ty se jenom tady hraješ na něco, se předvádíš, jsi emo. Chápete to? První vpusa v 18, ve 20 je úplně normální. To si taky myslím. Netflix je prázdný. Určitě, že mám čas. Jako jo, on byl takový úplně jako největší a nejpopulárnější a všichni mají Netflix. A teďka, jako co tam je? Jediný, co Netflix drží při životě, je reálně Stranger Things a prostě pár dalších seriálů, ale ten Netflix je fakt jako úplně poslední dobou mimo. Prostě, co tam dávají, nic. Ale když se to tak vezmu, jako nevím, jestli je toho víc na HBO než na Netflixu. Spíš ten Netflix všichni už jakoby prozkoumali, viděli, zhlédli a teďka... Dosáha říká, že top seriál zachraňuje, že nejznámější seriál zachraňuje Netflix, co to je do píči za sračku, jako. To je totálně brain dead přirovnání, kurva, co? To je jak kdybys... A teď nepřipadá nějaký přirovnání. To nic nepřipadá, jak kdyby byla jedna hra, co prostě hrajou všichni a řekl bys, že ta zachraňuje hry, i když vychází každý den několik prostě ostatních her. Prostě jakože jdou na jiné platformy. Jako tam jsou dobrý seriály. Umbrella Academy, Strange Things, The 100, The Good Place. Teďka určitě na dalších 10 zapomínám, ale jak jsem je všechny viděl, tak jakoby už tam nemám na co. Dasala podle mě sleduje jenom ty známý seriály a na ty nový se ani nepodívá dosla. A říká, že tam nic není. Koukat. Jediný, co chci ještě vidět, je Manifest, to mi hodně lidi doporučují, ale možná potom na třeba rok zruším Netflix a koupím si ho až na další Stranger Things. Paparazzi je hrozná práce. Jako totálně. Prostě myslím si, že vaše práce je to, že stalkujete celebrity a fotíte je a ještě se snažíte vyfotit nějak v nějakým jakože špatným momentu, nebo když jim něco jde, nebo když nějaký parkour, jako, co je kurva. Prostě. Samozřejmě máme díky nim fotky a prostě takhle. A chápu, když se paparazzi třeba na sebe celebrity zavolají sami, což se jako dělá, že oni prostě fakt jako řeknou, hele, jsem tady a to uděláte, když máte hezky outfit, chcete něco ukázat a jakoby já na to nevidím ani moc nic špatného, když se na to celebrita zavolá paparazzi, protože stejně tě někdy vyfotí a aspoň budeš mít hezký fotky a prostě jakoby asi to patří k tomu, že máte fotky od paparazzi, když jste celebrita, ale takový ty prostě takový ty otravný paparazzi, co to je prostě za lidi a hlavně to jsou nějaký 40letý dětkové vždycky, nebo dětkové, 40 není hodně, to je další unpopular opinion. Mně třeba přijde, že jako 40 let není vůbec moc, jakože tak se to posouvá, to zdravotnictví a všechno, že třeba to, jak jakoby moc mi dřív přišlo,
40, mi teďka přijde 50. A myslím si, že to je super, že prostě jakoby my, jakože naše generace už se dožije jako hodně. Přitom ještě před 100 lety, v 50 letech lidi už se umírali. Nesnáším TikTok. Asi na TikToku jde prostě o to, co tam máte. Já třeba tam vůbec nemám prostě věci, co mě nezajímají, ale prostě když si tam najdete to, co vás... Bude valo? Ne, nebude kvarty. Přes jak koukáš na každý den na valo 4 hodiny a nakopíš si so. Takže nebude. A se baví a něco, co třeba vás motivuje, někam vás to posouvá, něco vás to učí, tak je TikTok dobrý. Blbej je v tom, kolik času zabírá. Taky mi přijde, že takový ty lidi jsou jakože já úplně nesnáším TikTok. TikTok je hrozný. A pak koukají na Instagram Reels. Což je takový jakoby horší TikTok a zpomalenej o 2 měsíce. A přijde mi, že hrozně moc lidí mají takový to jakože jsem dobrý, já nemám TikTok ještě. 2005 je nejlepší ročník. No, to je jasný, ne? Všechny ročníky jsou super, jakože, ale 2005 jsem já, takže. Ale víte, co je hrozný, když někoho potkáte. Zeptáte se, kdy se narodili. A oni řeknou třeba 2016. Co? To bylo před rokem prostě. Všechno po 24 jsou fully cool z retardy. From apes. No. Florence by Mills je overrated. Ono je totiž strašně zajímavý tady ty celebrity značky. Možná tomu dělám celý video, protože teďka snad všechny celebrity mají svoji značku a všichni influenceři, což jakoby mám taky svoji značku, okej. Okay. Ale prostě to není důležité teďka. Ale hlavně třeba s tou skincare, protože takový tady ten movement. Začali Kardashians s tím, že prostě mají své značky. Teďka má každá celebrita svoji skincare nebo makeup značku. A třeba je hrozně zajímavý vidět, jak Kylie Skin a Kylie Cosmetics a ani nemluvím o Kylie Baby nebo Kylie Swim, jsou strašně jakoby teďka jakože declining, že prostě jdou hrozně dolů, jenom kvůli tomu, že jako osobnost jako Kylie jde dolů, že se o ní tolik nemluví a prostě není podle mě úplně dobrý zakládat si značku, jako osobnost jako Kylie jde dolů, že se... to znamená, že není slavná, ale není ta nejznámější. Kamo, nevím, nosila Kardashians, ta jejich matka je doslova polohůh. Dosáhla udělala kamo ze 4 kund, nebo kolik jich je, dosáhla milionářky, když jsou všechny úplně tupí a nic životě nedokázali. Se o ní tolik nemluví. A prostě není pro ně úplně dobrý zakládat si značku jakoby jenom na tom, že jsi známý člověk, jako to udělala Kylie Jenner. Tím pádem, když ona teďka není úplně jako ta nejvíc trendy paní na světě, tak prostě ta jí značka taky jde dolů, ale na rozdíl třeba od Skims, což je prostě fakt jakoby kvalitní oblečení a jakoby spodní prádlo, tak to nejde dolů, i kdyby Kim šla. A to Florence by měl se něco mezi. Jako ta značka má takovou tu svoji image a není to postavený jenom prostě na tý Milí, ale nevím, jestli by to úplně fungovalo, kdyby Milí najednou přestala být známá. A jestli je overrated, to se dozvíte tady v tom mým videu, kde to hodnotím. A možná bude brzo další, ještě to nám objednaný, ale plánuju to. A potom je taková ta celá věc Apple Samsung. Já tady to úplně jakoby už nesnáším. Jsem teda na straně Apple, protože prostě Apple produkty mám radši, ale takový ty boje mobilů a mobilní značek, to je tak otravný. Jediný co, jsem nějak viděl nějakou studii. A tady to není jakože hate na Samsung lidi, mám vás rád, Samsung lidové. A tam testovali reakci mozku na mluvení dobře o Apple, dobře o Samsungu, špatně o Apple, špatně o Samsungu. A vždycky jakoby ty lidi, co mají rádi Apple, tak měli pozitivní reakci na mluvení dobře o Apple a negativní reakci na mluvení špatně o Apple. A ohledně Samsungu jakoby měli neutrální reakci. No a ty Samsung lidi měli pozitivní reakci na špatný informace o Apple a negativní reakci na dobrý informace o Apple a o tom Samsungu měli neutrální. Takže taková teorie, že Samsung lidi mají rádi Samsung jenom protože nemají rádi Apple, ale to je jakože samozřejmě záleží na člověku. Ale teď to je zajímavé, že ten Apple je taková značka, ke který má hrozně moc lidí totálně jako fakt osobní vztah. TikTok kazí písničky. Jakože on je strašně může vyhypovat, ale zároveň asi může i zkazit. Nebo já nevím, jako mně se nikdy nestalo, že prostě bych slyšel písničku na TikToku a neměl jí rád kvůli tomu, že je z TikToku. Mně jako jedno, že písnička je slava díky TikToku a furt jí budu mít rád a poslouchat jí. Ale teď máme shodnou mobil. New York je overrated. Není overrated, byl... New York je tak dobrý město, já to myslím. Myslím si, že New York je tak akorát rated, že teďka je fakt jakoby populární zastěhovat do New Yorku, ale prostě protože ten New York úžasný. Tam je tak dobrý vibe prostě. Já jsem tam byl před 3 lety na 4 dny a jako jo, já tam tak moc znovu, já úplně furt mám v sobě takový ten pocit, jakože jak jsem tam byl a jak to tam bylo prostě úžasný a ten vibe. Já tam prostě přijel a říkal jsem si, jo, to je moje oblíbené město, prostě hnedka, je to tam a třeba New York o prostě Vánocích. Vím, že Američani vždycky nadávají na to, že New York je jakoby studený, ale z Evropy, kdy jsme zvyklí na normální zimu a ne na LA zimu,
zimu, anebo prostě na jakože zimu v teplejších amerických státech, nemluvím o nějakém Wyomingu nebo něčem, nám by to nevadilo, že jo, protože my máme horší zimy než newyorský zimy, takže já bych do New Yorku strašně chtěl. A tam papa ze Stranger Things je dobrý člověk. Není dobrý člověk, určitě ne. Nebo jako, no to je prostě můj názor. That's my opinion. That's my opinion! Je lepší vapovat než kouřit, jakoby to asi jo. Protože to kouření má jakoby asi horší ty látky, ale jde o to, jakoby co vapujete. Prostě hodně těch vap má taky, nevím, žádný kouření není dobrý, tečka, konec. Ženský potřeby by měly být zdarma, ano. Nebo minimálně by na nich neměla být žádná daň. N-word je až moc řešené a přehnané slovo. S tím nesouhlasím. N-word prostě by se nemělo říkat, pokud nejste černoch. Tečka. Ani v písničce, ani nikdy. A žádnej N-word pass neexistuje. Nemění to vaší historii. Pořád jste běloch, i když máte N-word pass. Prostě to neříkejte. Podzim je nejlepší. Takhle. Ten nápad podzimu, jakože the idea of podzim, je prostě dobrý. Máte teplý latte, máte teplý kafe, nebo v mém případě iced coffee, ale jakože teďka mluvím o tom ideálním podzimu pro většinu lidí. Padají listy, je počasí na mikinu, což je nejlepší počasí. Ale realita je to, že to je venku strašně hnusný, protože ty listy jsou opadaný, na zemi je bláto, prší, je vám zima, nemůžete si ani vzít prostě tu mikinu, jako chcete. Tu můžete mít tak 2 dny a potom už je zima, protože ono je léto, 2 dny je podzim a pak je zase už minus 40 a musíte prostě mít bundu, mikinu a nemůžete prostě mít jenom jakoby samotnou mikinu. Prostě většinou podzimu je stejně prostě větší zima než na jenom mikinu. A je to hnusný, venku je to tak odporný, je to depresivní, začíná být prostě strašně moc tmy, furt je tma. Slyšel jsem, že jsem vynechal N-word diskuzi, tak ještě, že tak. Můžete, kde jsi? Tu a fotra jsem byl. Prostě se probudíte, je tma, jdete spát, je tma. Imagine mít v roce 2022 Android. Kama jsem se teďka díval na statistiky, že z kudma se dívají lidi a reálně je 68% lidí se na můj stream dívá jakoby z toho, že jo, z prohlížeče a 18% lidí se na to na stream dívá z Android aplikace na Twitchi. Takže já si z Androidu nesmím dělat srandu na tomto streamu. Nebo to je logický. Přijdete ze školy, je tma. Ne, podzim je hroznej. Ano, ten nápad podzimu je dobrý. Ten ideální podzim zažijete podle mě tak jakoby 2 hodiny ročně. A pak zbytek je prostě jakože, ne díky. Nepotřebuju, radši jaro. Studená pizza je lepší než teplá pizza. Neřekl bych, že je lepší, ale určitě není horší. Je to tak jako stejně. Což je docela nepopr, že jo. Většina z vás řekne, WTF. A víte, co já dělám? Já se přiznám. Já občas, ne pokaždý, překládám pizzu. Ji takhle vezmu, tak ji přeložím. Protože se mnohem líp kouše do toho spodku té pizzy, než do toho horkýho vršku a chutná to líp. Takže vlažná pizza přehnutá mňam. To jsem řekl hrozně divně. Mňam. Peníze jsou důležitý, to je jasný. Voda je dobrá. Ano, já mám... Počkej, že co? Chutná to líp. Takže vlažná pizza přehnutá mňam. To jsem řekl hrozně divně. Mňam. Peníze jsou důležitý, to je jasný. Dobrý, voda... že nejsou důležitý, už jsem chtěl nadávat. Voda je dobrá. Ano, já mám pořád tady tu věc s vodou. Miluju pít vodu a je to zdravý a budete mít lepší pleť, takže pijte vodu. Tohle má 900 a já vypiju 2 denně, plus třeba ještě za den vypiju kafe nebo něco, takže piju tak 2 litry tekutin denně a z toho 1,8 litrů je voda. Teď mi se někdo napsal a to je totální pravda, když ten Billy je reálně rasista. Proč ho někdo, jako lidi píšou, já chci Billyho zpátky, on je úžasný, proč to Billy? Nejhezčí barva je modrá. Světle modrá je nejhezčí barva a prostě to nejde vyvrátit. Ano, jako zelená je hezká, ale je tak jako na druhým místě. Zelená ugly jako kot, pojď. Modrá barva je podle mě prostě nejlepší barva. Modrá je dobrá takzvaně. Ženy můžou dělat mužské práce, jako například voják. Jako jo, já si myslím, že jako všichni můžou dělat všechny práce. Chápu, že není úplně jakoby častý, že jako žena dělá ty klasicky mužský práce a může dělat ty klasicky ženský práce, ale je to bude jedno, jo? Takže ano, 100%. 5 let rozdíl ve vztahu je OK. Je, moje rodiče mají třeba 5 let, akorát jakoby není to OK, když vám je 17 a chodíte s někým, komu je 12. Ale jako jo, když vám je 18 a někomu je 23, tak je to OK. Nebo když vám je prostě 45 a 40, tak je to jako úplně v pohodě. To je jasné. Jde jenom o to, že prostě v tom mládí jste jako snad každý rok úplně jiný, jo. Že prostě vlastně já jsem byl, mě bylo 14 před ani ne 3 lety, ale jako já jsem byl úplně totálně jiný člověk. Nebo ne jiný, ale jako chápete prostě. Jo, chápete to. Moje nepopulární názor je to, že hodně tvůrců se označuje za influencery a není. Já si myslím, že do každý míry je jakoby každý influencer, že prostě dělá to, jestli to někdo bere, že to musíte mít vaše práce. Prostě když někdo dělá peníze z toho, že dělá tohle, tak je influencer, a nebo jo, protože když někdo má klidně 1000 sledujících, nebo klidně 2, ale jako ty lidi jsou ním ovlivněný, protože influence znamená ovlivnit. Influencer je ovlivňovatel. Takže prostě
prostě, když někdo něco řekne a vy řeknete jo, s tím souhlasím, nebo jo, to si půjdu koupit, tak už jste influenced a už ten člověk je telefon. Influencer. Takže jakoby v podstatě všichni jsou influencery, ale chápu, ten jakoby klasický pojem je to asi, že máte víc než 10 tisíc nebo kolik sledujících a zároveň z toho máte peníze. Ale já vidím jako influencery v podstatě jakoby všechny lidi na sociálních sítích, který třeba jenom nepostujou fotky jako s kamarádama, ale trochu víc něco tam dělají, nebo jak to říct. Ale nevím, já to slovo nepoužívám a je mi to úplně jedno, takže to je můj názor. V té kauze mezi Doja Cat a Noah Nebem jsem nastavně k Doji. Jakoby já vidím tu stranu Doji, ale jakoby když se kouknu na tu situaci, tak nejsem Doja fully cool. Ale chápu, že v pozici Doji jste na straně Doji. Jako dává to smysl, nebo kdybyste nebyli Doja, ale někdo vám to udělal, tak chápu, že byste mohli být jakoby na té straně, na který je i ta Doja, ale jakoby když kouknete na tu situaci jakoby z vrchu, ani ne z jednoho jakoby toho člověka vhledu, tak jsem určitě na straně Noah Neba. Nemám ráda Willovu mamku, promiň. Za to neexistuje omluva. Prostě pokud nemáte rádi Joyce Byers, tak tenhle ten kanál není místo pro vás. Willova mamka je prostě... Ne, dělám se srandu, ale já fakt Willovu mamku úplně miluju. Kluci nemůžou nosit crop topy. Jakoby nemůžou, to je prostě zakázaný zákonem. Pozorně čtěte, protože z tohohle byste mohli mít velký průser. Našla jsem to v zákoníkách. Že prostě kluci nemůžou nosit tričko, který je trochu kratší. To je prostě jasný. Jakoby pokud by to někdo si vzal, tak prostě si myslím, že by mohl mít třeba 5-7 let ve vězení. A jako já jsem toho zastánce, prostě myslím si, že se to fakt nesmí prostě. To byla sranda, by the way. Tady jsou dva lidi, kteří jsou vedle sebe a nezávisle na sobě. Mají jiný jméno, je to prostě jiný člověk. Napsali, že teplá káva je podceňovaná. Já nevím, třeba se k tomu dostanu, třeba za 5 let budu milovat teplý kafe. Ale teďka prostě to úplně nefíluju. Jak jsem říkal, tak 4 dny v roce bych si radši vzal. Kamo, dosáhat to, co ale pije, pomalu ani není kafe, kamo, to je reálně ochucený mlíko, no slova. Tlý kafe než ledový. Cibule není dobrá. Není. Já prostě nesnažím chuť cibule. Ale že cibule je úplně ve všem a jakoby, když je prostě v nějakým velkým míle, tak to chápu. Ale že bych si někdy jakoby, prostě třeba v burgeru, vždycky. Dobrý den, prosím, jeden double cheeseburger bez cibule. OK. Tady to video je nejdelší video o nepopulárních názorech, co mám na kanále. Bolí mě v krku, moje tělo je na teplotě tak 65 stupňů Celsia. Takže děkuji za sledování tady toho videa. Napište mi vaše názory na moje názory. Kurva. A určitě se mějte na moje ostatní videa o tady tom tématu, kterých mám na kanále 6-7, něco takovýho. Zatím, čau! I don't wanna feel you tonight.